já vás tady vítám a jako každého, kdo jsem přišel, vás musím upozornit na pár věcí. Takže před 10 lety se tady stala jakási nehoda ve vojenské laboratoři. Proto tady musí panovat maximální ostražitost. I když jsem to říkal minulé skupině před vámi, tak už jsme ji nikdy nenašli. Tady máte mě. Díky. Dobře, jdeme. Po dvojicích a jdeme areálem. Takže tady je ta vojenská laboratoř, jak se můžete podívat a omluvte mě okamžik. Mám důležitý hovor, takže tady počkejte a na nic nešahejte, prosím vás. Já jsem zatím řekl. Prosím, sekal u telefonu. Ano. Ano. Pane učiteli, pojďte sem, prosím. Pane učitel. Kluci, hrali jste někdy GTAčko. Já. Hej, kluci, já jsem fakt chcipkou konou. Pojď tam, jdem na to. Hej, kluci, to je hustý. O, čepka, koukejte. Jsem policajt. Hej, kluci, pojďte se mě prohledat. Hele, koukejte. Hele, tady to. Hele. Já to vyskoukej. Hej, kluci, nechcete se na to vykašlat? Tak nic. Kam jdeš? No páni, co to zase provedli? V té matematice to musíš vypočítat přes Pythagorovu větu. Pojď. Thank you.